mám tvůj nos. Pozor, má u sebe nos! Musíš mi pomoct, chlape, má kravata je zlá a chce mě zabít. Prosím, neubližuj mi. Ahoj, parkovací automate. Zdravím. Hej, kámo, pojď sem. Čuchni si k mé kytce. Zdar. Hej, co to s tebou sakra je? Level up. Pomozte mi někdo, jsem okrádána. Já vás zachráním, aktivovat stromové síly. Chcípni, bramboro. Ne. Jam. Proč to udělal? Mám ženu a dvě děti. Ne. To bolest. Je nesnesitelná. Co jsem to udělal? Řekni mým dětem, že je miluju. Tati! Ne. Hej, víš, kdo je tu gej? Ty? Ale nota! Upekl jsem ti koláč. Páni, jakou příchuť? Koláčovou příchuť. Mám ráda zpěv. Mám rád tanec. Mám rád vlaky. Hele, na stropě je napsáno, že seš naivní. A jo, a ty jsi mě ukradl plíce. Chcípni, bramboro! Dneska ne. Haha, říkali, že lamu nikdy nenaučím řídit. Ne, lamo, ne! Doktore, myslím, že bych mohl být homosexuál. Jak to můžete tvrdit? Duha! Tak co seš zač? Chlap nebo myš? Děti, mám pro vás sušenky. Sušenky. Mám rád vlaky. Jak jsem se sem vlastně dostal? Konec. Neumím číst. Koťátková bitva! Ne, počkej! Jsem alergický na rostomilost! Tak co pak děláš, synu? Mám rád vlaky. Jo, to máš. Hej, víš, kdo je tu gej? Ty! Nemůžu se dočkat, až sním tuhle koblihu. Ale můžeš. Jo. Asi máš pravdu. Ty kamo, mám novýho psa. Wow, ten je fakt super. A ty tady žádný není. Joey, ty jsi mi snědl sandwich? Já jsem tvůj sandwich. Na, podrž to. Díky. Hej, kámo, co to s tebou je? Prosím, nech toho, nechci! Kašlu na gravitaci. Zbohem světe! OK, Jimmy, tak zas někdy, kam vlastně? Ne, ale ne, vůbec mě nenapadlo, že to myslíš takhle! Máš něco na ksichtě! Byla to bolest! Co se to děje? Proč to vůbec děláš? Platím ti tvůj salát! Synu, nedotýkej se toho kaktusu. Pro mě jsi mrtvej. Zlato, proč nám hoří dítě? Kup mi víc šperků. Tak na to zapomeň. Hej lidi, koukejte na můj novej foťák. Moment, to není foťák. Chcípni, bramboro! Ne. Mám rád vlaky. Ne. Na internet! Já si přečtu knihu! Pijano! Čí to byl nápad? Tohle je přepadení! Oh. Hej ty, tady nemůžeš skejtovat! Ty mi nemáš co poroučet! Já chci být koláč! Byli
Ne! Pěkný klobouk. Dík. To byl sarkazmus. No já ti sebral obličej. Zlato, líbí se ti mé nové boty? Jsi křeslo, drahá. Můžu snad snít, Herolde. Funguje, můj stroj času funguje. Já jsem Stegosaurus. Dělej, střel mě do ksichtu. Jseš přepadenej, chlapče. Ne, ty jsi přepadenej. Jak jsi to sakra udělal? Hej, synku, chytej. Mám ho. Banánová bitva. Ne! Ufouni útočí. Házejte sír! Až vyrostu, tak poletím na měsíc. A proč čekat? Hej, Bobby, zahraj mi tu, jak při ní padáš ze schodu. Jasná věc, Johnny. Vynikající. Je to tu nádherné. Jo, jsme tu jenom já, ty a měsíc. Hej, dejte si pusu. Pane, vypadá to, že máte těžký případ dětského hlasu. Ahoj, mi nová želvo. Hej, kámo, dáme nějakou hru? Ne, vole, vždycky mi to nandáš. Hele, nech si to! Aha, dobře. Au, čeče, kdy už ti ty mafiny dojdou? Nikdy, pracuju teď v továrně na mafiny. Tak si říkám, umí můj po nich lítat? A nyní, kachny. Zrovna jsem to chtěl říct. Děláš si srandu. Nekecám. Ty strašidelní. Jsme tak synchronizovaní. Mami, podívej, želva. Ahoj. Na, podrž to. Rozbiju ti rypák. Ale dneska jeden na ruby. To ne! No, na tebe nestoupnu ani náhodou. Ahoj! Štve tě někdy bejt náhodnej? Mě taky ne. A teď ti rozbiju ksicht. Tvýho ksichtu. Ne! Vítejte na kurzu stání. Neuspěl jste. Hele, máte na to povolení? Živý o mě nedostanete. Ťuk, ťuk. Kdo je tam? Dveře. Hej, věděl jsi, že mrkve jsou dobrý pro tvý oči? Hal si mi. Ahoj. Ahoj. Ale ne. Štěňátko. Opatrně, zlato. Má u sebe nůž. Co? Ne, kdepak? Všichni sebou bleskneme teď! Ahoj, hamburgere! Když jsi sem býval krávou. Ty jo. A nyní ta nejvtipnější věc, jakou jste kdy viděli, docela z dálky. Sejmi ho. Nemám tušení, jak se dýchá. Co to maluješ, broučku? Maluju medvídka. No. Oh, ne, nemyslí na kočky. Letadílko letí. Je tady někde nějaký doktor? Jo, já. Tak to jsi šprt. Čau, co jsi dělal na narozeniny? Zestárl jsem. To je divný. Hele, zahrám si chyť kudlu? Jo. Moc mi to nejde. Paní, obávám se, že jsem chytl vašeho syna, když dělal domácí úkol. Kde jsem udělala chybu? Čau, Joey, chtěl bys mě sníst? Ne, díky, pane Mafine. Ale já chci umřít. Čau, Stacy, chceš se mnou jít na ples? Promiň, ale já jsem duch. Ale ty nejsi mrtv... Sbohem, Briane. Kámo, chceš si to vyříkat venku? Dobře. Páni, jaká krásná noc. To byl vážně skvělý nápad. Neskákej, máš toho tolik pro co žít. Všichni sebou bleskneme teď. Jsem předspanej. Máš místečko pro muffin? Ne. Proč mě nechceš nechat umřít? Ahoj kotě, nejsi anděl, protože jsem alergický na peřím. Jseš tlustý. Jsem jen vysoký trpaslík. Hej, kámo, otoč hlavu dozadu. Dobře. Desmond the Moon Bear. Konec. Ah! Ah! Ah!
Dáš si banán? To ne, ne, pryč si, vypněte to! Kdo si dá muffin? Schamenělý dítě, os nepřipraví dítě. Mí dítě z toho vynech. Ale matko, já ho miluji. Doktore, mám strach z vyprávění. A kdy to začalo? No... Nevíš, jaký je čas? Je čas na muffin! Popravdě je 12:30. Zabijte mě někdo! Slečno, za to jídlo musíte zaplatit! Ne? Nepláč, Timmy. Slyšíš, Timmy? Přestaň. Timmy, tohle je to nejhorší rande ze všech. A nyní kráva, co předstírá, že je člověk. Ale ne, nejseš ty kráva. Co? Ne. Jo, já taky ne, burci, jdem skejtit, ne? Přítel říkal, že jsem ta nejkrásnější na světě. To ten můj říkal taky. Může být jen jedna. To ne, obří létající ovce. To jsou mraky. Ne! Ty mne opouštíš? Promiň, Eddie, potkala jsem muže snu. Čau, kotě, jo, jsem fakt chlapák, jdem skejtit, ne? Jsi adoptovaný. Padejte z mýho pozemku, i smradí! Ťok, ťok, kdo je tam? Zrcadlo, jsem tak sám. Chtěl bys vidět kouzlo? Ne! Jo, podívej na to malý děťátko. A podívej na to velký děťátko. Bé. Ti siroci, všichni jsou mrtví. Co za člověka to mohlo udělat? Skejtíme! Jimmy, postarej se o psa. Ano, matko. Myslela jsem procházku, Jimmy. Jen zpívám si, když kráčem na vzduchu, a když přestanu, tak dojde k výbuchu. Čau, Steve. Co jsi to provedl? Ju, jak se jmenuje? Jmenuje se David. Ahoj, já jsem David. Můžu si jít hrát ven se Susie? Jasně. Tati, já jsem Hladová. Ahoj, Hladová, já jsem táta. Proč jste mě takhle pojmenovali? Teď zemřeš. Všichni jednou zemřeme. Je, motýlek! Lásko, ne! Juhu! Teď patří mě, Johne. Jsi Hladový? Ne, jsem blázen. Jejda! Promiňte, ale budete to jíst? Ne. Klidně si to vemte. Děkuji. Mám rád vlaky. Zlato, jsem těhotná. Vysvětlím to. Měli bychom být jen přátelé. Matko! Juu, co pak to asi dělá? O, teď jsem gay. Ha. Chceš vidět, jak umím napodobit tátu? Jasně. Komedie. Ne, neskákej! Dobrý, už můžeš! Chceš dostat? Jo. Dobrá, tu máš. Dík. Ahoj děti, kdo rád pálí? Já. No tak dobře. Tak jo, tref to jabko. Jubí! Hej, jaký je čas? Je čas na prášky. To je lepší. Chytně, Suzy, chytně! Výborně. Čau. Já nejsem jako ostatní holky, já mám hadí ruce. Promiň, Jimmy, ale budu tě muset propustit. Ne, prosím. Poznáváte se? Ano. Nazdár. Ahoj. Hele, tamhle jde ten vlak sexuál. Mám rád vlaky. Přeju si umět létat. Pak tedy staneš se. Umce. Já jsem ovce, umce, ovce jsem. Ne. Víš, co nenávidím? Dětský vrahy. To ne, zrovna sem jeden běží. Já vás dostanu. Bomba! Já jsem ovce, umce, ovce jsem.
Mám krásné dítě, tohle je nejlepší den mého života. Máš-li radost a víš o tom, zatleskej. Nevíš, kde mám citrón? Chci svůj citrón. Já už nechci být tlustej. Dába, dába, já jsem kráva, táda, kráva. Ne! Tati, chci zmrzlinu. Jak se to říká? Sažmem jim chci a sažmem jim blad! Hej kámo, volali z osmdesátek a chtějí tě tuhýho. Jsem na káry. O, děti rostou jako z vody. Vážně? Ahoj, byl jsem zrozen. Odsuzuji vás k jazzu. Ne! Hej, zatáhni mě za prst. Ale no tak, kluci nepláčou. No ale ne, B jako brouk! Bohužel vám zbývá jen rok života. Hehe, vsadíme se. Ta tvoje holka má někoho. Pane, je tohle vaše auto? Ne, je vaše. 5, 4, 3, 2, 1. B. Let's go, chills. Ahoj zlato, vypadáš skvěle. Díky taťko, ty taky. Chystám se otevřít tyhle dveře. Co pak to máš za uškem? Přeci na slouchátko. Cože? Naše láska stojí za prd. Žádný strach, jsem praktikující doktor. Psychologie. Jak se tedy cítíte? A nyní cenu za nejlepší sarkazmus dostává tenhle ten. Jo, fakt vám všem děkuju. Veselé narozeniny! Ale to je... V říti, tohle jsem nechtěl. Nepřestávej, tlač! Tak vám gratuluji, už je tam zpátky. Nani. Já skáču si a skočím si sežrat tvůj ksich. Tati, jsem gay. Nemám žádného syna. Tohle není můj dům. A, B, C, D, E, F, zbraň. Říkal tady někdo vafle? Ne. Mám poškozený mozek. Nůž, můj oblíbený. Kéž by na mě byli lidé hodní. Tvé přání je hloupé. Hej, dokáže tvoje holka tohle? Sexy. Máš padáka. Nemůžeš mě vyhodit, končím. Nekončíš, já končím. Nekončíš, jsi žába. Ty žabaři, jsi má žena. Nejsem tvá žena, ty jsi moje žena. Ahoj zlatu, jak bylo v práci? Celkem dobrý, ale dala jsem výpověď. Ty ale nemůžeš skončit, máš padáka. Jen doufám, že mě nesejme auto. To je zaspaní s mou ženou. Dobré, můžou lidi lítat? To je škoda. A to je Honza Obřinoh. Hele, moje nohy nejsou tak obří. Do hajzlu s tebou, Honzo Obřinoho. Tohle není moje ruka. Teda, máš krásnou bradu. Ale ne, pistolník. Ohoho, a teď tě bodnu. Kůň. Kde? Dobré zprávy, zachránili jsme vaše nohy. A tady jsou. Rozcházíme se, Jerry. Ty a ty tvoje nevhodné reakce. Uí. Moje pusa chudná jako zuby. Já nechci být matkou. Ale ne. Placák. Stokrát. Neeeeee.
šmelouny. Ahojky! Přiznáváš se? Vinen! Ruce nad hlavu a přiznejte se! Jsem gay. Hej, tvoje přítelkyně. Co s ní? Ona mlátí mýho koně. Máš moc nohou! Odkud se berou děti? Děckovnice. Cože? Hej, huso hloupá, na ránu si skoupá. Oh. Miluji tě. Mám přítele. Ale ne! Jsem furt naživu. To je můj kluk. Ne, můj kluk! Otče, pomoc! Čím mě nakrmíš? Moje oblíbený. Tak to tu roztočíme. Tohle je přespávačka. Jo! Jsi moje sluníčko. Ahoj. Jsi připraven zemřít? Ne. Tak tedy přijdu později. Oho, co pak je to za psa? Francouzský teriér. Leštěk. Až vyrostu, budu doktorka jako ty. No, ale ty nevyrosteš. Jsem volná. Dostaneš do životí. A vy zase? Květiny. Oh. A teď tancujem jak velryba. Pane bože. Jsi pitomec. Mám tvůj nos. Co je nos? Já nevím. Hej, kdo tady objednal Felka pizza? To já. Ale ne, pizza upustila na malý mužiček. Hej, je tako úterý. Ale ne. Kde jsou mý prachy? Hádej kdo, ti ukrad ruce. Chceš nějaký špagety? Hele, zlato. Táta. Náš drahoušek prvně zabíjí. Ta, křup. Brokolák, ponožák, co dnes asi dělá? Je mrtvej. Konec. No tak moment. Neumím řídit. Chci mluvit s vaším manažerem. Co pak se děje, madam? Spáchal jste zločin. Nevinnosti. Jste odsouzen k smrti. Vajco. Přestaň z lidí dělat vajco. Vajco. Ne, fuj, čas na výměnu. Super. Hej ty, čtyřoká zrůdičko. Nevšímej si ho. Jo, dal bych si smrt. Co? Hej. Vypadni z mýho sendviče. Ne. Tady máš výsledky ze čtení. Wow! Ačko! To je moje holka. Vaše ztráta mě mrzí, madam. Namíchej koktejl. Jo! Kde mám ženu? Tady je. Kde mám klíče? Tady jsou. Fajn, tak já jdu do práce. Kde jsou dveře? Mami, já se bojím. Neboj, zlato, duchové nejsou. O, dobře. Aha. A takhle otvírám dveře. Co chceme? Smrt! Kdy ji chceme? Hej, promiňte, jdu později.